Zrovna jsme probírali letové schopnosti. Tak to jsem tu přesně. Jedno si pamatujte. Majore, to je vtip? Ne, to je plukovník O'Neill. Nebudu to opakovat dvakrát. Takže bych na vašem místě dával pozor. Jak je libo? Hej, možná teď zrovna na uniformě nemám nikde nápis plukovník, ale jsem jím. Ano, pane. Takže, při souboji se stíhači je důležitá rychlost. Instinktivně budete chtít přidat plyn, protože letoun je lépe ovladatelný, ale snažte se udržet chladnou hlavu. A no, inerciální tlumiče dokážou přetížení kompenzovat jen z 90%. Takže nejdůležitější je znát nepřítele, abyste mohli předvídat, co udělá. Někdo mě musí naučit, jak se to používá. Nevím, co tím myslíte. Já tě to naučím. Chci, abys navštívila ošetřovnu. To je standardní postup, nemusíš se bát. Musíte zjistit potenciální patogeny. Samozřejmě. Marin, jak vidím, jsi expert na reaktory. Ano. Kolik je ti? 11. Kolik je tobě? Marin? Víš co, budeme se bavit o něčem jiném. Dobře, Karasev je konvertor, ano? Palivový článek. Co? Ale kdy jsme mluvili o palivovém článku? Na začátku, když jsem popisovala Fodiner. Ach bože, já už nemůžu. Já jsem Shifu. Jsem Harsesis. Jiskra zapaluje plamen, ale svíce hoří jen tak dlouho jako knot. A teď ti touhle jehlou odeberu trošku krve. A vrátíte mi, až budete hotová? Obávám se, že to nejde. Musím s ní udělat nějaké testy a po nich už prostě nebude dobrá. Ze stromu taky jednou za rok opadají listy. A přesto vyroste silný a pyšný. Sama jsem to jednou zažila a musela jsem je mít také. Mysl je vždy volná. Máš genetickou paměť, kterou jsi zdědil po Apophisovi? Ano. Co jsi udělal Danielovi? Sny nás někdy mohou učit. Tak ho učím. Co ho učíš? Že o pravé povaze člověka se rozhoduje v boji mezi jeho vědomím a touhami jeho podvědomí. Výsledky testů podporučíka Crushera jsou tak dobré, že může pokračovat ve studiu na palubě Enterprise. Snad už to bude v pořádku. Musím ještě udělat jednu věc. Pomoz mi spoveli pro silové pole. Co to děláš? Vytvořil jsem lokální transportní program. Pokud nastanou komplikace, budeme pořád o krok před nimi. Date, deaktivovali jsme vás. Podařilo se mi spravit jeho pozitronovou matrici. Co to je? Můj experiment s Enterprise. Wesley? Zabývám se energetickými reakcemi plazmy s antihmotou. Právě jsem dostal vzkaz od admirála Nsomeky. Máte se hlásit do 2 týdnů. Uvolnilo se jim místo v letošní třídě. Děkuji. Budete muset pracovat přes čas, abyste všechno dohonil. Ale ujistil jsem admirála, že to zvládnete, tak prosím, ať mi neuděláte ostudu. O ne, pane, to ne.